Nějaké to kvíčko navíc, nějaký ten špečíček, falíček asi trápí každého z nás. Co se s tím dá dělat? No, jsou v podstatě dvě cesty. Jedna je rychlá a poměrně brutální. Říká se jí liposukce neboli ocátí sádla. Ukážeme si, není to nic příjemného. Druhá cesta je na sobě tvrdě makat. A touto cestou se vydám já. Ukážu vám, co se dá udělat za 3 měsíce, když se do toho pustíte na 250 000%, ale půjdeme do toho naprosto natvrdo. Určitě nebudeme používat žádné zázračné hubnoucí prostředky, ani žádné šídítka, žádné koktejlky, žádné srandičky. Bude to o změně životního stylu, bude to o spoustě pohybu a hlavně bude to o tvrdé vůli. A jako rozlučku se svobodou si připravíme brutální sendvič z toho, co jsem měl ve svém doposavadním životě nejraději. Takže na krásnou bílou pšeničnou pečku naneseme tlustou vrstvu kachního sádla. Na druhou část dáme pěknou tlustou vrstvu vlašáčku. Ten je tučný, pane bože. Nesmíme zapomenout na čokoládičku, je mě dost dobit. Tak, pár čtverečků. Teďka slaninka, velice důležitá ingredience, milovaná pěkňučká slaninka. Tak, no jo, nebudeme na sobě šetřit. Tak, teďka si vezmeme krásnou jednu řádku vysočinky, to já myslím, že je dobrý. Dozdobíme trochu paštiky. Tak, krásná sterilovaná, trvanlivá, s extrémně dlouhou životností, plná velkých dobrot. Zasypeme brambulkama. Tak, přivřeme. Nádhera, pěkně drží pohromadě. A nazdobíme porcí šlehačky. Tak. A nyní mi nelze popřát nic jiného, než dobrou chuť. Cílem těchto 3 měsíců bude za prvé zhodit 20 kg, za druhé tohle panděro změnit na pěkný pekáč bucher, na vyrýsované břicho, za třetí nabít zpátky svou původní energii a za čtvrté tohle tričko, které jsem nosil před 12 lety, mě musí zase zpátky padnout, jako tehdy. Takže testovací stav, abyste viděli, jak to vypadá teďka, je takový to. A uvidíme, co si za 3 měsíce zvládneme.